Čau tady vítejte u dnešního videa. V dnešním videu budeme pušovat Diamond Rank, takže slušte video a my pojďme na to. Takže ano, v dnešním videu budeme pušovat Diamond Rank, ale první, co tady mám v Brawl Passu, tak ještě zadarmo Star Drop, takže to tady otevřeme, ale bohužel máme Rare, nevadí a my jdeme rovnou do hry. Takže vylosovalo nám to Bounty a ta mapa vypadá a asi si na ní vezmu Crowa, ten si myslím, že bude docela dobrý a snad to teda vyhrajeme. Takže už jsme ve hře a snad teda vyhrajeme, budu doufat a snad ten Diamond Rank dneska dám, ale já si myslím, že ano. Takže první tady budeme na střed samozřejmě, ale tady už je Spike, takže aspoň trošičku nahituji. Půjdu asi pro tu modrou hvězdičku, ano výborně, už ji mám a už vyhráváme rovnou, máme už 3 hvězdičky a oni stále 0. A za ně tady nahituju toho Fenga, ale rychle se musí dát ještě gadgetu, výborně a teď jsem ho právě zabil, takže je dobrý. A teďkom použil skvělé účko Mandy, takže to je taky hodně dobrý a už vedem o hodně, oni mají stále 0 a už je to dokonce 11-0, což je mega dobrý a samozřejmě dejte tady odběr a like. A tady skočí na toho Spikea výborně, jinak toho Fengo se tady trošičku nahituji. OK, a teď tam Mandy použila i Hyper a znovu ji použila, ale teď se musím trošku nahýlovat, protože mám docela málo HPček a konec, vyhráli jsme, takže výborně, takže tady tu hru jsme vyhráli a bohužel nejsem star player, měl jsem sice 3 killy, ale tam Mandy 4, měla sice o 1 víc a to vůbec nevadí a už máme 2928 pointů a už se hodně blížíme k Diamond Ranku, takže já rovnou dám play a jdeme na další hru. Jinak samozřejmě dejte like a odběr, chtěl bych dát totiž co nejdřív 1000 odběratelů ještě do tady z toho roku a snad to teda zvládnem, takže určitě dejte like a odběr a vylosovalo nám to tady tu mapu Game Grab a tady si samozřejmě vezmu Chestera, protože Chestera jsem si teďkom docela dost oblíbil a myslím si, že to je i skvělý brawler a už na to teda načítá hru a už jsme teda ve hře a snad to vyhrajeme, ale bohužel tam je teda Jessie a tam má výbornou ulti a jinak to tady se trošku zatím nahituji. OK, ten Strč teďko jde po nás a tady z druhé strany ještě Edgar a to je dost blbý. Hraju docela dobře a teď tady Search na mě skáče, ale bohužel to vypadá docela zatím špatně, nechápu jinak, co tam dělá ten náš další teammate. Ten nám prostě jenom stojí a nic tam nedělá. OK, teďkom zabil sice Jessie, ale mohl by nám nějak pomoct, takže na Edgara použiju účko. Výborně, zabil jsem ho. A teďkom jsem bohužel umřel, ale mohl by to teoreticky na něj pozbírat výborně. Už máme teda 7 gemů, to jsem teda nečekal, protože jsme jako prohrávali docela o dost, ale teďkom na něj umřela, bohužel, ale rychle tady použiju účko, ale bohužel jsem nikoho nezabil, hlavně toho Edgara potřebuji zabít, protože ten má hodně těch gemů, ale rychle se musí mít. A zkusím tady někoho nahitovat, takže tady bohužel nikdo není a tady ten Edgar, toho bychom mohli zvládnout, výborně zabil jsem ho, výborně rychle to pozbírám, OK, mám 10 rychle gadgetů a zdrhám, OK, výborně, zatím jsem zdrhl a půjdu sem do keře a budu připravený, že dám Hypercharge, OK, je tady, takže použiju Hypercharge, boom, tady to trošku nahituji, výborně, ještě 4 sekundy, 3, 2, 1 a výborně, takže tady to kolo jsme vyhráli, takže jsem za to mega rád, teďkom jsem i svému týmu hodně pomohl a mám i star playera, jak můžete vidět, 4 killy a 3krát jsem umřel, sice je škoda, že jsem 3krát umřel, ale myslím si, že mám perfektní staty, takže máme už rovnou i Diamond Rank, jak můžete vidět. A jsem za to dost rád. A tady i Battle Card, jak vypadá. Ta je dost pěkná. A jak můžete vidět, už mám teda tady ten Diamond Rank, takže jsem za to mega hodně rád. A máme ještě tady Star Drop, takže jsou samozřejmě rychle otevřu. Tak. A bohužel máme tam znovu Rare. Ale ještě tady máme odměny z Brawl Passu 2, takže si to hned otevřeme. OK, takže máme tady gemy a jeden Ranked Star Drop, takže už jsem gemy otevřel, 5 gemů a ještě tady máme Ranked Star Drop, tam by nám teoreticky taky něco dobrého mohlo padnout, takže já na to klikám a pojď, prosím, OK, máme 250 pro pass XPček, což je dobrý, takže tím pádem se otevřeme i další odměnu, takže už ji máme rovnou tady, takže já na ní jdu kliknout, OK, já máme tady Rare, a jdu se podívat, jestli ještě tady něco nemáme, nemáme, ještě se podíváme teda do shopu, co tady máme, že bych něco možná koupil dalšího, ale jak můžete vidět, máme tady ten Zigbox
A ten za mě není moc dobrý, protože mi tam nic nepadlo. A máme potom ještě tady Pumpkin Box za 59 gemů, ale to se mi úplně nechce kupovat, protože jak můžete vidět, já tady mám ještě tady tyhle ty odměny musím splnit a až to splním, tak se vám ozvu a ještě si otevřeme jeden Pumpkin Box. A už jsem našetřil na ten Pumpkin Box, jak můžete vidět, tady ho mám a jdem ho teda otevřít a snad nám něco dobrého padne. Je blbé, když nám padne číslo 9, což nechceme, takže klikám na to a prosím, a bože tam máme 9, ale i s tama může něco padnout, takže máme 7, 6, 5, 4, ok, takže tady nic nesvítí, to nevypadá dobře a bohužel nám teda nic nepadlo, to je teda škoda. A už jsme teda na konci videa ještě chci říct, že pokud tady bude 10 lajků, tak založím svůj klub v Brawl Stars, jak můžete vidět. Prostě založím svůj klub a můžete se do něj připojit, takže pokud tady bude 10 lajků, tak ho teda založím. A už jsme teda na konci videa, takže snad jste si užili video a dejte samozřejmě like a odběr a uvidíme se u dalších videí. Tak čau.